V obrazovce kasy a restaurace máme možnost se podívat na jakoukoliv starší již ukončenou prodejku. Klikneme vpravo nahoře na tlačítko prodejky. Vždycky, když najedeme na určitý tlačítko, tak se nám ukazují kombinace zkratkových kláves, kterým lze buď z programovatelné klávesnice nebo z normální klávesnice volat jednotlivé funkce. Takže když si ťukneme na tlačítko prodejky, zobrazí se nám přehled vydaných prodejek pro daný den. Tady dneska máme jenom tu platbu 1 KČ, kterou jsme dělali. A vlastně máme tady možnost si buď to ohraničit vpravo nahoře období od do a vlastně zobrazit si tam jakýkoliv den v této sestavě a můžeme si vytisknout případně kopii všech prodejek na tiskárnu kliknutím na skryté tlačítko, které se tváří jako podtržítko pod datumem. Zeptá se nás to, jestli opravdu chcete nyní vytisknout na tiskárně kompletně všechny prodejky a vyjede nám dlouhatánská řada paragonů. Dáme samozřejmě ne. Druhá možnost je tyto prodejky si zobrazit všechny pod sebou v dané sestavě, to znamená, tady máme vlastně sestavu, kde tady je jenom jedna prodejka, jinak by tady byla dlouhá řada prostě prodejek konkrétního dne nebo za určitý období, který si nastavíme vpravo nahoře. A vlastně dvojklikem na jakoukoliv prodejku ze seznamu se nám tato prodejka zobrazí a můžeme si ji tlačítkem vlevo dole vytisknout v opakovaném tisku. Takže není to jenom o tom, že ať už na prázdnou dotykovce nebo kliknutím na F10 či ikonku vlevo si vytiskneme poslední paragon jeho kopii, ale můžeme si i zobrazit k náhledu prodejku rozkliknutím ze seznamu prodejek a vlastně dvojklikem se nám zobrazí v kase k náhledu a můžeme si ji vytisknout nebo ukončit jako netisk a zmizí zase z náhledu. Takže to je k přehledu prodejek. K tomu patří ještě uzávěrky, když si chceme jakékoliv období vyhodnotit zpětně, udělat si náhledy, zobrazit si filtry podle zákazníků, podle obsluhy, podle skladů, podle směny, podle čehokoliv, tak se postupuje tak, že se klikne na tlačítko uzávěrka a potom si zadám opět tady datum od do, mám možnost si určit čas, může to být i přes noc, když se třeba jede do 3 do rána, pokud to období je vždycky stejný, stačí si tady zaškrtnout spínač, systém si potom pamatuje nastavené časy, i příště nemusím je znovu definovat. A já vlastně si tady můžu vybrat filtry, zda mě zajímají jenom prodejky na zboží vydané z určitého skladu, z určité kategorie, určitou obsluhou nebo pouze za určitou směnu. Můžu si dokonce určit i zboží, které bylo vydáno pouze určitému zákazníkovi. Tady bych pípnul jeho kartu nebo vybral jeho kód nebo ho vybral ze seznamu a vlastně můžu si vyfiltrovat taky stůl, pokud se jedná o restauraci, tak tady si vyberu uzávěrku z konkrétního stolu a potom si dám náhled anebo tisk uzávěrky. Pokud chci tisknout uzávěrku na pokladní tiskárně, vpravo dole si zaškrtnu tisk na pokladní tiskárně a vlastně kliknutím na červený puntík se mi to vždy vytiskne na pokladní tiskárně na úzkou pásku, zatímco tisk uzávěrky je na běžnou A4, jak se tady můžeme podívat na náhledu. Takže náhled vlastně té sestavy je vyloženě, je to pro účetní, jsou rozepsaný DPH, součty, co bylo vracený a tak dále. Je tam z toho patrný případně i zisk, pokud sleduju nákupní cenu. Takže tato uzávěrka je spíše pro účetní. Druhá důležitá věc, kterou je potřeba používat, je zrcadlo. Zde vlastně se mi zobrazí konkrétní karty a pohyb na těch kartách. Takže kdybych tady měl třeba piva a knedlové přozelo a já nevím co všechno, tak tady by bylo vždycky, kolik toho bylo prodáno, kolik se toho vlastně udělal obrat, jaký na tom byl zisk, ale bude to vždycky sumarizace u konkrétního kódu na konkrétní kartě.
Pokud chci všechny sklady, tak si zde navolím všechny sklady texty s tím, že mi tam naskakují i třeba pokud mám zadané položky jako slevy, tak mi vyskočí jako samostatné položky, takže můžu sledovat, kolik byla celková sleva a tak dále. S tím, že vlastně zrcadlo, což je to samé, co uzávěrka, ale zatímco uzávěrka je seřazená tak, že jde po sobě jednotlivě, jak to šlo časově, tak tady jsou seřazené karty prostě podle kódu, nebo podle názvu, nebo podle čehokoliv, na co ťuknu v záhlaví, podle toho se mi to seřadí a vlastně takhle seřazený seznam si vytisknu, ať už na Paragon, tlačítkem zrcadlo na Paragon, nebo si ho můžu uložit do textáku, podívat se na náhled, nebo vytisknout jako zrcadlo na A4. Tady ta sestava opět umožňuje filtrovat podle obsluhy, umožňuje filtrovat podle kategorií, když vypnu tady všechny sklady, umožňuje filtrovat podle skladů, to je dokonce defaultní nastavení, samozřejmě umožňuje filtrovat případně i podle stolu nebo otevřeného účtu. A co je podstatné, jak je tady nastavený ten datum, to znamená od kdy do kdy, defaultně, když si otevřete vlastně tuhle obrazovku, vždycky tam máte aktuální den.